Dobrý den, lidi, pánové. Dneska vám ukážu, jak se připojit na náš Discord. Jako prvně tady kliknete takhle na, ne sem, ale jakože, jestli nás vidí, tak klikněte na odběratele, ale já budu klikat sem. Zobrazit kanál a tady máte takovéhle více tady máte Discord, který jsem vám myslel, takže tady kliknete na tohle. Když budete na tom Discordu, tak dáte pokračovat do Discordu. Když se vám to tady načte, tak jste tady, já to mám normálně nasazený, a jste tady dáte, se proklikáte a potom máme tady YouTube. A ještě to není úplně hotový, protože nás jsou tady dva a ještě jedna tady někdo byl, ale to lívnu. A máme tady ještě YouTube a prostě hrají se obecně ještě, já nevím, tady to ještě smažeme a ještě si to tady víte, tady ještě někdo byl, ale a můžete se takhle být a pokecat s námi třeba i zahrát Minecraft a to se změní všechno, tak čau.